Ahoj lidi a vítejte u prvního videa a jsem tady s mým bratrancem Adamkem. Ahojte. Jo a dneska budeme točit Restaurant Tycoon 3 a budeme tady v naší restauraci, kterou jsme asi tak před 5 minutama vytvořili a jmenuje se McAkim. Co říkáte na náš název? Celkem dobrý. Hlavně celkem vlastně z Busunova, takže ale to celkem je to hodně lepší než dvojka. Dvojka byla hrozná. Jo lidi, pokud znáte Restaurant Tycoon a hrali jste to třeba jako dvojku, tak to je, že jestli jste hráli dvojku, tak rozhodně doporučuji trojku, protože myslím, že má dost velké výhody než dvojka, ta trojka, že ta trojka je prostě lepší, no, mi přijde. Jako mě to teda více baví, no. Teďko tady máme Halloween event. No. A ještě k tomu vlastně... A ještě k tomu vlastně na tady teďkom přibyl update drive-thru, to máme tady. Tady máme drive-thru. To můžu koupit. No, konečně to, že jsme to dali na naší minulou restauraci, která byla už úplně obrovská, že ale kvůli to, aby to vůbec vlezlo, tak to jsme museli zničit tak čtvrtinu restaurace, no, takže jsme to prostě museli odstranit a museli jsme vytvořit úplně novou restauraci. No. Jako ten drive-thru je sice jako dobrý, ale pokud jste hrali jedničku a dvojku, tak tam je taky drive-thru, ale sice asi není tak zpracované, tady se to můžete postavit podle sebe, ale mně se to prostě nelíbí, protože tady prostě není místo na to a já jsem měl úplně celou restauraci zaplněnou, úplně všechny pole jsem tady měl a i druhé patro a prostě tady ten drive-thru se mi nemohl vlezat, tak jsem mi to tam nějak brutálně kamo. Jsem měl nevím. Takže tak. No ještě k tomu, asi vás bude špat to, jak ti balisti, tak oni prostě kamo, prostě nic na lidi a když kamo prostě máme moc lidí, kteří to prostě potom nestíhají, že? A potom prostě, takže lidi čekají mega dlouho, třeba hodinu. Tady můžu koupit limonadu. Beru, kámo. No, máme Adamku, máme nově limonadu. Taky. Potom máme jablečný juice. Yes, kámo. A potom máme pomerančový, že? Jo, potom je pomerančový, no my už jsme to s Adamkem, my jsme to mimochodem hodněkrát hráli, tuhle tu hru, takže... Jako nás to mega baví. To je asi teďko moje nejoblíbenější hra. No tak je. Jinak napište, jak se těšíte na Vánoce, protože Vánoce už se celkem blíží, takže... No a Vánoce už celkem hodně vidí na shortech. No. A Vánoce už vám klepou na dveře, jo, takže... No, na začátku listopadu už prostě, a těch shortech se už prostě začali rozjíždět ty Vánoce. Jo, kamo, chat, já jsem tento týden, nebo jak minulý týden, myslím, že v úterý, tak jsem, kamo, chat, já jsem šla normálně, kamo, do prostě obchodu do Kauflu, jo, a já jsem viděl prostě, Pepko se mi otevřelo, jo, kamo, dveře se mi otevřely, a tam, kamo, úplně Vánoce všude, kamo, tam jenom na tebe prostě vykukují jenom Vánoce, kamo. A to tak bylo už od září. A teďko tam je brutálně, kamo, přeplněno. Protože kamo, když už mají, kamo, stromky, jako v obchodu, tak, kamo, 3 měsíce předem, nebo, no, nebo nějak tak. Jo, kámo, víš co, Adamku? Já jsem na dušičky byl, kamo, na hrobě a tam prostě, kamo, přijelo auto na parkoviště a ono tam prostě mělo v kufru stromek, kamo. Víš vlastně, co to je? Právě, kamo. No a ta byla nejpopulárnější věc jako v YouTube shortech, tak to je určitě, kamo, 99 nocí. 99 nocí jako v shortech uvidím alespoň tak jako 5krát denně. Alespoň. No. Jako to teďkom je mega populární hra. 99 nocí vlastně. No, a chudák jako kolika to, protože kolika ten prostě, kamo, po těch 99 nocí už umírá. No,
ale jakože brutálně, kámo. Úplně brutálně to umírá, kámo. Takže kámo, to už nehraje ani milion lidí, ne? To už ani nehraje milion lidí, ne? No, ne, to ne, už ne. Kámo, kdysi na admin eventech, tam prostě hrálo kámo 22 milionů kámo lidí. A kámo, teďko tam hraje tak 500 000 vogo, ani ne. Ale prostě umírám po těch 99 nocí. No, taky si myslím, jakože teďko všichni hrajou 99 nocí. Takže... No, a když tam kámo je nějaký update, kámo, tak to tam musí být úplně šílené. Právě. No už tak chci dosyčit jen tu restauraci, protože mi to nebaví tady ty 2 stoly jedíte. Asi tak. Ale prostě nemáme peníze. No, komu my nemáme ani 200. No. No, ale co bych chtěl ještě televize doporučit, aby jako zlevnili všechny věci třeba o polovinu, protože to je mega drahé. No. Jo, kamo, myslím, že 15. listopadu, kamo, tak tady bude nějaký update, kde prostě, kde oni jakože prostě přidají naštvané zákazníky, kamo. Takže kamo, to jako bude celkem zajímavé. No. Asi tak. Hoši, co mám vybrat? Tohle? Ne! To si zeměděl, já jsem měla na to, no dobré, no tak nic, já jsem jen věděl, kamo, že jsem tak nic. Tak máme palačinky, no. Den 8, kámo. Hej, chat, jako, nevím jako, ale tahle hra má strašně dobrých detailů, jo. Tady prostě třeba píše, tady třeba někde prostě psalo, že prostě tady, jakože tady jak 223 jídel, nevím. Myslím, že tady je 223 jídel. A takže prostě tady je mega, a oni jsou všechny vydetailované, jo. Tady se prostě kouknete na hamburger, to takhle vypadá, hranolky takhle, ale... Pokud vás zajímá, jestli jsou české jídla, tak ano, tak jsou. Ale jenom pár. Ano, přesně tak. Tady se můžeme kouknout mapa světa. Tady máte takovou tu. A tady máte... OK. Tady máte prostě brutálně moc zemí, jo? Prostě brutálně moc zemí. No, Evropa. To je skoro každá země. Jižní Amerika. Oceánie. Afrika. No to je prostě, tam je prostě skoro každá země, no. No. Jako rozhodně více než ve dvojce, takže. A je to tady i taková země koule krásně vydetailovaná. No. Ale prostě úplně každé jídlo má prostě kamu svůj detail úplně hustý. No. Tady můžete takhle prostě ani úplně detailně vařit. No nic lidí, pokud se asi to ukončíme, protože tohle video už má přes 10 minut. Co? Kamu to mi ani nepřijde. No my už to natáčíme teďko momentálně 11 minut. A... No tak co to je, mi to přišlo tak 5 minut. No, takže asi už zkusíme, takže teda nasranou a vidí. Doufám, že se vám líbilo naše první video a napište do komentářů teda, jestli se těšíte Vánoce a co na to říkáte a co říkáte hlavně na tuhle restauraci. Tak čau. Bye bye.